Fotbalový zápas, který skončil rvačkou mezi hráči a fanoušky. Takový případ teď vyšetřují policisté na západě Čech. Několik lidí podezírají z výtržnictví. Vzhledem k počtu těch, kteří se do šarvátky buď přímo zapojili, anebo ji natáčeli na mobilní telefony, potrvá prověřování policistům možná i několik týdnů. Hej, Štefane, pojď sem! Takový konec fotbalového zápasu mezi Milhostovem a hostujícími Mariánskými Lázněmi asi nikdo na jeho začátku nečekal. Absence dresů zdaleka neznamená, že by se za čárou pošťuchovali nespokojení fanoušci. Do strkanice, při které mělo padnout několik pěstí a facek, se zapojili jak oni, tak i hráči obou fotbalových klubů. Šarvátce, kterou fotbaloví fanoušci natočili na svoje telefony, předcházel poměrně vyhrocený zápas. Skončil předčasně, padaly během něj červené karty a už v jeho průběhu docházelo k celé řadě strkanic mezi hráči. Sudí nicméně neshody mezi hráči na pažitu vyhodnotili jako nebezpečné a zápas za stavu 2-0 pro hostující ukončili hvizdem asi 6 minut před koncem standardní hrací doby. Nevraživost mezi hráči a fandy ale ve sprchách nevychladla a pokračovala právě u parkoviště. Zabito! Naše pořadatelská služba, no jenže já jsem měl starýho chlapa prostě, jakoby pořadatele, ten tam nebude někam prostě toho, takže to byla jakoby naše chyba, ale to mohl vědět, že nějaký, prostě, že se tam něco prostě někdy něco stane. Jeden z fanoušků pak místo natáčení šarvátky z mobilního telefonu zavolal policisty. Hlídka byla na místě během pár minut. Když dorazila, nebylo v podstatě co řešit, spory byly vyřízené, tedy šarvátky ale i přesto čeká vysvětlování. Policisté ve věci zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání přečinu výtržnictví. Prověřování případu ale policistům potrvá. Plánují totiž vyslechnout jednak samotné aktéry strkanice, pak ale taky všechny, kdo jí přihlíželi, a těch by podle našich informací mělo být víc než 50. Tomáš Polák, CNN Prima News.